to kolo a máme tady match point pressure. Bomba tíká ale velmi rychlo, 10 sekund. To bude ještě velmi těsné a myslím si, že toto právě podobně. Bomba prebíhá háčko, tam jich už ale zobírají. Všetci hráči jsou mi dva hráči. CGF umírají a robot a tam bude posledním úmrtím. Esuba se stává vítězem našeho Grand Finale. Esuba, Esuba Intel, co dodat? Gratuluju, kluci, tady máte trofej, tady máte šek, ten je váš na 22,5 tisíce korun. Intel, pozor! Tento seberát udělal chybu a doplatil na to Jiří Liščák. Dámy a pánové, vítězem prvního závodu San Marino BenQ Virtual GP v sezóně 2015 se stává Honza Freibich. Na obranu báze, nexusová tureta, je tak, takže nejedou, tady jdou právě teď, Engster, Jakey, začínají tlačit na bázi, týmu Prasenita, Force ADC, Tekutka a Gorny jsou jedni, kteří stojí přesně Gunrunners za titulem, stane se tak a tým Gunrunners poráží Prasenita a stávají se šampionem Tiger Season 2 finále. Ale oba dva Edgino World byli zahráni, to znamená, oh my god, Spike, máme tady top deck bitu. Grand finále tady na 4 Games na Tiger Stage. Vanilla Titan, vítěz Fujitsu ligy v Hearthstoneu.